Takže zdrav lidi, vítám vás u další koprové speciálky. Dneska budeme chytat opět na boilies. Jsme opět na Chlistově, tak vám ukážu návozce. A dneska jsem si zvolil 2 nové montáže, tak vám je představím. Takže jdeme na to. Už je venku. Nechal jsem si jednu standardní montáž na boilies, nebo návozec, normální kapří gulášek zase, háček, krátký návozec. Na šerimy minulé vůbec nebrali, tak zkusím třetí boilies, co jsem si koupil, je to česnek chili, je to takováhle zelená, teda žlutá kulička, nebo zelená, tak nějak. A budeme chytat na normální boiliesový háček. Není to žádný kaprský to. Nemám tam ani u toho sazečku, prostě jenom standardní návozec. Musím teda pryč, jak mi to tady pes sežere. Tak a teď vám ukážu ty montáže na kaprových prutech. Novou, co jsem tak budu chytat na Method Mix, tak jsem zvolil krmítko, nebudu k tomu dávat pivásáčky, budeme chytat jenom na krmítko, sem budeme dávat háček, takže to je moje první montáž. A druhá montáž je z toho předchozího dílu ocelový lanko v tom je, takováhle volověná šňůra dlouhá a normální volovo a sem budeme dávat háček. Budeme zakrmovat i s plombem, takže jdeme na to, jsme na tom místě jako předtím, budeme házet zase na ty 2 stromy, takže jsem zvědav, asi se nám dneska podaří aspoň 2 kapřící, no. Tak pruty máme nahozené. Dneska mám nějaký den blbec, dneska se mi se nedaří. Dal jsem do Method Mixu moc vody, takže tam mám z toho úplný těsto. Musím si udělat druhý návozec na to, protože jsem jeden celý pod tento. A nahodil jsem mu tam, tak udělám ještě jeden. Pro jistotu. No. Takže jsem na to zvědav, asi dneska přijde nějaký kapřík. Dneska nebude nějak moc pěkně, co hlásili, dneska má být maximálně tak 11 stupňů. 8. No. A doufujeme, že nebude pršet a že chytneme nějakého toho kapra. Takže se nám dostalo konečně ryba, je to něco většího. Fuj. Ty král. Zase na kapří guláš zakrmenej. Bude asi větší. Já tě ho podeberu. Pucích.
Tomu se moc nechce z vody. No. Dobrý. Já si to dělám. Já to natáčím takhle. Počkej. Musí se proběh. Já se jdem na ní podívat. Prosím tě, přineseš mi ten kýbl s vodou? Na to krásně v dolním písku. Tak. Jako ještě trochu polejem. Tak. A jdem se na něj podívat. Ten mám brašně v tom. A je to krásný lisec. Takhle krásný lisce jsme teď vytáhli. Kapří guláš opět krásně zafungoval, takže jsem strašně za to rád. A mi děda ještě přinese metr. Má 62,5. Tak ho jdem pustit a jdem čekat na dalšího. Tak si to povedlo. Máme krásného kopra. Opět na kapří guláš, kousek od břehu. Navnadil jsem to pomocí Method Mixu, malých pelet a boilí. A vzal jsem to zase tím malým splombem. Ale i dneska jsem si krásně proběh. Šel jsem směrem k chatě pokecat. No a teďko najednou slyším z kapsy, jako že to udělá. Jednou píplo, říkám dobrý. Po druhý píplo, dobrý. A pak to udělalo pí, pí, pí. Tak jsem se rozběh. Pak mi samozřejmě vypadla vysílačka z toho. Přiběhnu sem, vidlička mi spadla do vody, protože jsem to měl zaklipovaný. A pak začal boj, no. Nenatočil jsem úplně celý boj, protože jsem v tom spěchu zapomněl pořádně zapnout kameru, takže doufám, že vám to nebude vadit. Že jste aspoň nějaký ten větší boj u toho břehu viděli. Bylo jako amur. Takže jsem rád, že jsme chytli kapříka. A jdem čekat na dalšího, zase jsem to zakrmil. Teďko jsem si to nezaklipoval, aby se mi to stejně nastalo. Takže jsem na to zvědav. Takže hurá na ně! Tak tu máme další rybu. Fuj. Opět na kapří guláš. Ale dneska, teď tuto bude asi něco menšího. Ale i ten malý kapr potěší. Kam tam jedeš? Tam nemůžeš. Tam nejeď. Kruci. Ne.
Jo. Tak ten je o něco větší. Asi. Je tam. Tík. Ráno. Tak ten je fakt asi kurňa hodně velký. Takže jsme tu dostali dalšího kapra. No, tak ten se půjde zvážit. Má to zase dole. Pojďme se podívat. Je krátkej, ale tlustej. Tak pojď. Takovýhle krásný šupináč je tam. Tak No. Tak ho zvážím, změřím a půjde do vody. Jo, 2 kapři. Doufám, že se vám tohleto video bude líbit. Máme 2 kapříky. Zase nás prostě ten kapřík guláš zase. Ten mi nesklamal zatím. Udělal jsem si na něj rekord to kapra. To jsem vám chtěl vlastně i říct. Jak jsme vytáhli toho druhého kapra, tak jsem vám vlastně řekl, že ho změřím a zvážím. Taky si udělám, kapr měl 67,5, pak jsem ho vzal na váhu a měl 7,5 kg, takže je to bomba. Přišel zase na ten ořezaný boilies a teď už jsem vytáhl i ten druhý, protože na to nebyl žádný záběry, tak jsem tam dal 2 plovky 14 mm, zase kapří guláš. Tak jsem na to zvědav, to zakrmovat nebudu, zakrmuju jenom ten na dno. Tam házím přibližně 4 rakety Meton Mixu, 4 rakety těch malých 4 mm a 2 rakety boilies. Takže doufám, že přijde nějaký 3. kapr. Takže jdem na ně čekat a doufám, že se vám líbí ty souboje, jak prostě dělám tu rybu. Napadlo mě to, tak doufám, že se vám to líbí. Tak jsme další dobu bez záběru. Zakrmovat to nebudu, abych to zbytečně nepřekrmil. Tak doufám, že když nějaký přijde, a když ne, tak jsem spokojený. No. Že jsme chytli aspoň nějaký 2 kapry. Doufám, že se vám tuto speciálka bude líbit. Abyste si taky odpočli od té feederské speciálky, protože ty jsem natočil fakt moc. Tak jsem vám chtěl udělat tu kaprovskou speciálku, konečně se mi to povedlo. Natočit pěkný 2 speciálky, tak jdem čekat na tu rybu. Jdu zase sednout si chatce, už si tam si mám pokecat, protože tady sedět to nemá cenu. Protože oni to ví, když tady sedím a neberou. Teď mám asi polední siestu, že ani to, tak já nechám a uvidíme. Tak mi to nedalo. Ještě jsem tam naházel nějakých 5-6 raket. Nějaký 3 Meton Mixu, 3 těch malých těch a 2 ty. Boilies. Jednou to píplo. No a jsem rád, že jsem vytáhl aspoň ty 2 kapry. Na ten kapří guláš. Tak doufám, že se vám tohle, jak už se opakuju, vím. Doufám, že se vám tohleto video bude líbit. Že se snažím, aby ty videa byly prostě pěkný. Začal jsem teďko i dělat, abyste prostě viděli, jak zdávám tu rybu. Tak doufám, že se vám budou líbit víc. No. Tak si jdu zase sednout a čekat na rybu.
Jo, mám před sebou ještě 2 hodiny, tak jsem zvědav. Takže tohleto video u konce. Doufám, že se vám tento díl líbil, že se vám zase trochu přiblížil tu kaprařinu. No. Příští týden se bude natáčet asi jinde, nebudu vám říkat kde, bude to překvapení. No. Takže k tomuto videu je to teda vše, takže rybářům Petru zdar a nerybářům čus. A díky za velkou podporu na kanále.